2016, po otci generále Avenza 49, z matky 269 Albuza, po Sakramozo Erika 43. Míry hřebce, kohoutková výška hulková 165 cm, kohoutková výška pásková 176 cm, obvod hrudníku 180, kohoutková výška hulková 177 cm, kohoutková výška pásková 167 cm, obvod hrudníku 192 cm, obvod hlavně 22. Dosažená vlastní sportovní výkonnost hřebce v dresuře s přežitím jedna hvězda. Je Klisna 353 Enes, narozená 1.4.2007, porodil po Kandia 2, z matky 234 Espada, po generále Alata 46. Klisna má narozeno 9 dřívat, z toho 7 dřevců 2 Klisny, v chovu je zařazena jedna Klisna. Letos má Klisna Enes pod sebou hřebečka generalissimus Enes 5, 14, po hřebci generalissimus Farina 5, narozeného 11. května. Klisnu předvádí Lenka Znamenáčková, žák. Ředitel Národního Řepčína Kladruby nad Labem, inženýr Jiří Machek. V sedle starokladrubského řepce generalissimus Farina 2 a řepce Sakramozo Sorga 1016. Dámy a pánové, ještě jednou vás vítám v Kladrubech nad Labem v souvislosti s konáním dne starokladrubského koně. Bude to den, který je oslavou výjimečného plemene Sakramozo a verze 11.5. Rudolfa Pekrazita 2, 34 favory používali pro smuteční slavnosti. Hodně je používali k reprezentativním účelům vysocí církevního prostáře. V současnosti se jedná o jediné zachované plemeno na světě. Uvidíme dva týmy. Červené a černé pod vedením rozhodčí Andreje Lesákové. No my tu máme první hvězd rozhodčí Andreje Lesákové, to znamená, že první poločas může začít. Dnes stanovíme délku poločasu na 4 minuty. Pushball, dnes často nazývaný konský fotbal, se v Anglii hrál již koncem 19. století. Z britských ostrovů se na evropský kontinent dostal až v roce 1910, a to rovnou do Prahy. A my tu máme první vážnou akci černých. A je tu první branka. Už dalo víč a chtěl by ho uhrazení zastavit. Počítejte s váhu 25 kg. Aby vás nezastavovali ještě dva za vámi. Pro ukázky pušba nejsou pravidla příliš přísná. Každé družstvo tvoří 4 jezdci, střední útoční, pravé a levé křídlo. A máme tu srovnáno. 1-1. Chov privátních chovatelů mimo národní řepčiny je označován jako zemský chov. Význam privátních chovů starokladrubských koní ovšem narůstá. Po celou desku. 6x sulka. Kterou dnes vedou Erika Bujryková, zápřeží 1699, taky českomoravský Belgii.
A dokonce si to žádají. Takže pojďme na to. Uherská pošta. Dnes porání Jakuba Hlávky a Vladimíra Moudrého. Výborně. Skok s Uherskou poštou. Podání našich čikošů. Vladimíra Moudrého, Jakuba Hlávky. Tak kdo tohle to chce zkusit, má určitě nedoporučuju. Tak a pojďme na to, kluci. Parádní. Tak to je nádhera. Uherská poštou. Zadružského koně. S naprostou lehkostí. Prostě při Uherské poště se padá. Ale jen ten, kdo se opět zvedne a vyskočí na to, tak to je Moreze Jezko, který si zaslouží náš obdiv. Láďa Moudrý. Je to ukázka podstaty činnosti řepčína. Ukázka toho nejcennějšího, co máme. A to stáda chloupkových krysek. Uvidíte s nimi i naši budoucnost, naše chovatelská očekávání. Stádo chovných krysek je to, co dělá řepčín řepčína. Díky práci a často odvaze našich předků zůstal starokladrubský kůň uchován pro další generace. Je to pro nás závazek, abychom v této práci pokračovali. Dámy a pánové, stádu plisem stříbatu. Šembrun Landgraf, Matý 46883, Bohemian Effion. Cvičitelkou na tomto podvědním kruhu je Iva Jeřábková a Jana Havlíčková a jako cvičenci se nám představí Veronika Gerbeliová, Sofie Mokrošová, Tariška Nováková, Sofie Novotná, Vodří Sedoviková, užívá například plemený řebec, řebec Rudolfo, který založil poslední otcovskou linii starobladovských děloušů. No a největší děti dnes cvičí na pesně Poninova rubežka Fila, která je důkazem pokračování tradice poltižování dětí na Poníkovi, která v našem řepčíně trvá již od roku 1946. Českého teplokrevníka řepce 2680. Zemský řepčinec Písek. Na stojanu 160 cm. Už není kam. Pozbudíme Jakuba! Michalou Filipovou.
Ruská trojka skočí Josefem Pelantem, přísedící Jitkou Čorčíkovou. Rané čtyř přežijí dnes na nádvoří přivedl František Koller, přísedící Martinem Zachem a Tomášem Spilkou. Zapřažujeme překrásný kočár Lander.